v soustavě jsou postupně vypouštěny a ten sediment vlastně, což je vlastně původem ten erozní materiál z povodí, který se dále významně v tom rybníce může oživit i obohatit, odtéká dále a dále a končí někde v nějaké nádrži, kde vlastně těžko se s ním může nakládat, protože po cestě se může různě kontaminovat a tak dále. A je velice těžké vlastně s ním nějakým způsobem potom nakládat. Takže velice dobře, nebo velice zajímavá je věc možnosti využití vlastně rybničních sedimentů v těch horních částech povodí pro takzvanou recyklaci vlastně živin. Protože existuje možnost za určitých podmínek vyvést ten rybniční sediment zpátky na pole a využít vlastně toho, co znali už naši předci, že ten rybniční sediment může mít velice efektivní vlastně hnojivou účinnost pro pěstování plodin. To možná ještě dneska uslyšíme, ale problémy hlavně s fosforem, který do budoucna, myslím tím minerálním fosforem, bude dosti vlastně těžké nebo bude nedostatkový a my potom budeme mít dost velký problém s tím, aby jsme vlastně vypěstovali na těch polích nějakou produkci. Tady vlastně jenom projekt, který v současné době na tyto věci probíhá a jenom ukážu ještě tady ten graf. Tady jenom porovnání toho, kolik vlastně živin má ten rybniční sediment. Je to příklad horusického rybníka, na kterém vlastně probíhá tento projekt vlastně na recyklaci živin, který by měl ukázat vlastně ten postup, jakým by se vlastně to mohlo dělat. Je tam ta finální aplikace na tu zemědělskou půdu, jakým způsobem se vlastně změní ta úrodnost té půdy, jestli vlastně ten sediment opravdu bude fungovat tak, jak by měl. A je tady jenom porovnání toho, že sediment má obrovské množství vlastně vázaného fosforu. Ten využitelný, tedy je přímo vlastně využitelný pro růst rostlin, je ho tam velice málo. Když to srovnáme vlastně s polem, tak vidíte ten ohromný rozdíl, jak vlastně ve fosforu, tak i v dusíku. A ten vlastně, ty živiny se nebudou uvolňovat hned, budou se uvolňovat postupně po té aplikaci, takže to vlastně může mít takový dlouhodobý efekt na celkovou vlastně efektivitu té produkce. A s tím, že vlastně tam i jsou eliminovány takový ty rizika s vyplavováním, když vlastně aplikujete minerální hnojivo na tu zemědělskou půdu, tak může přijít nějaký plavák, vyplaví vám to řekl a samozřejmě to může podporovat, popravovat i tu eutrofizaci vod. Takže jenom v rychlosti letem světem, bylo by to téma na několik hodin, ale jenom tak v rychlosti časové tisky. Dověděli jsme se, že rybáři nejsou takové zlo, jak jsem nevždy, je někdy. Takže děkuju. Necháme diskuzi nakonec, aby se dostali ke slovu Brňáci, protože tam navážeme přímo na recyklaci fosforu a věci tomu podobné, protože tady na to máme profesionály. Předávám slovo panu Sládkovi, jestli asi. Dobrý den, mé jméno je Roman Sládek, jsem ze společnosti ASIO. A dovolil jsem si připravit prezentaci o realizaci opatření na brněnské údolní nádrži. Investorem Povodí Moravy generální dodavatel byl IMOS, projektovou dokumentaci dělal Péry, dnes už Aquatis a my jsme dělali subdodávku některých činností a současně jsme dělali realizační dokumentaci. Já jsem si dovolil jenom takový malý citát. Leonardo da Vinci říkal, že věda je velitel a pak jsou vojáci. Já bych naši činnost v této akci přirovnal asi k citaci z jednoho filmu Muž s koženou brašnou nesmí projít. Takže tam byl zadán určitý úkol a my jsme jako subdodavatelé potom plnili vlastně ten předpokládaný výsledek. Jenom některé údaje z brněnské přehrady. Vidíte, že průměrná hloubka byla kolem 11 metrů. Já se potom ještě k těm některým číslům vrátím, protože jsme byli limitováni právě fyzikálními vlastnostmi brněnské přehrady. Naprojektovaná opatření byla tom, co teď předkládám, byla aerace, tedy dodávání kyslíku do vodního prostředí, současně s destratifikací, srážení fosforu na vtoku, železitým koagulantem,
byly projektovány ještě i aplikace koagulantu do vodního sloupce a sběr biomasy z hladiny. Tím, že je to podtrženo, znamená, že se realizovalo to, že je to nepodtrženo, bylo to připraveno, nebylo to potřeba. Byl to takový soubor opatření, my starší víme, co to po 68. bylo, ale tady to bylo skutečně soubor opatření na brněnské dolní nádrži. Ty ostatní opatření, které potom jsou znázorněny jinou barvou, znamená, že jsme se toho neúčastnili jako fyzicky, ale provedla se úprava rybí obsádky na brněnské přehradě, slovili se bentofární ryby a nahradili se dravci, převážně štíkami a candáty. Ošetřili se sedimenty ještě před vlastním zahájením tady tohoto projektu a samozřejmě důležitou součástí byl monitoring. Aerace a destratifikace probíhala pomocí tzv. Aeračních věží s čerpadlem, kdy vidíte, že nasávaná voda z horní části vodního sloupce byla potom vedena do spodní části, kde byla vlastně, kde způsobila prokysličení tady té anoxické vrstvy. Ta prokysličená vrstva byla zhruba v tloušce 3 až 5 metrů a my jsme tady tuto vodu posílali pomocí 20 věží do spodní části vodního sloupce. Tady vidíte fotografie z vlastní realizace. Ty věže se osazovaly pomocí plovoucího pontonu přímo z jeřábu. Byli jsme limitováni tím, že ta spodní část, kde vlastně jsou šipky kolem, si to radši nebudu zkoušet, abych to nepřeblíkl, tak to bylo zhruba 1 až 2 metry nad dnem, nesměli jsme zvířit sedimenty, aby se zase ten fosfor nedostal do vodního sloupce. Současně nasávání té vody, té věže, bylo zhruba 1,5 až 2 metry pod hladinou. To z toho důvodu, že jsme nesměli zasahovat do plavební dráhy lodní dopravy, která tam během sezóny normálně byla. Takže to bylo něco takového jako mořský koník, který byl zavěšen a značil se volně prostoru, je tam plovák. Pak byl druhý typ věže, který měl ještě tyto věže navíc měly aerátory, takže tam ještě krom toho, že tam bylo čerpadlo, které nám vodu míchalo, tak tam ještě byl aerátor a kompresorem potom z břehu je veden ještě další produktovod se stlačením vzduchem a ještě jsme přidávali potom vzduch, který nám pomáhal promíchat a prokysličovat vodní sloupec. Toto je zase osazení té aerační věže z pontonu do brněnské přehrady. Tady vidíme ten celý systém. Vlevo dole vidíte ta kolečka zelená, to jsou věže, 4 kontejnery technologické, kde jsou kompresory, veškeré elektrické zařízení, dálkový přenos dat, další náležitosti, ten jeden kontejner je vyfocen tady, aby bylo vidět, jak to vypadá. A tady vpravo potom vidíte zhruba topografii jednotlivých produktovodů. Vidíte, že na tom jednom břehu jsou dva kontejnery, na druhém jsou také dva a ke všem těm věžím vede jak elektrické vedení pod hladinou, pod dně, tak i stlačený vzduch. Jak jsem vám vysvětloval vlevo, tak to je vlastně vizualizace celého systému, který můžete kdykoliv na internetu si najet a můžete se dívat. Jsem se teďka díval na telefonu, viděl jsem, že věž V17 nefunguje, jinak to všechno běží, je to zelené. A ve 4 obdélníčcích jsou umístěny kyslíkové sondy zhruba 1 metr nad dnem, kde se průběžně monitoruje množství kyslíku, je tam teď něco kolem 3 mg na litr metr nad dnem. No a tady je vizualizace vpravo dávkování koagulantu, pixu na vtoku, jsou tam 3 20 kubíkové nádrže. Vlevo od těch nádrží vidíte, že je kontejner, kde jsou dávkovací čerpadla, kaskáda dvou čerpadel podle toho, jaký je průtok. Dávkovací čerpadla jsou navázána na limigraf, podle velikosti průtoku se potom dávka
toho koagulantu zvyšuje nebo snižuje, současně se vždycky nastavuje dávka, teď momentálně tam 15 mg na litr, 15 mg na litr, říkám to dobře, a v podstatě na ústí, u ústí té břevny nebo na tom zahájení my vysrážíme zhruba od 50 až někdy do 90% fosforu na základě měření, které probíhalo. Takhle to potom vypadá v situaci, kdy vidíte plováky s bolky, s bojkami, pod hladinou jsou vlastně trysky, ze kterých potom vychází koagulant smíchaný s vodou. Jsou ty takzvané aplikační rámy. To, co nebylo použito jako taková rychlá pomoc, tak to bylo aplikační plavidlo pro dávkování se koagulantu na bázi hliníku přímo do vodního sloupce. Tento typ aplikace jsme provedli na Průmlovské nádrži a nebylo potřeba ho použít, protože jak dávkování na vtoku, tak i aerační věže z 95% zvládly udržet koupací vodu vždycky v takové kvalitě, že nenastal masový rozvoj sinic. A toto bylo nachystáno jako plavidlo pro sběr biomasy z vodní hladiny, tak též to nebylo nutné používat. My jsme loni toto plavidlo použili na pilotní odzkoušení sběru biomasy z Vrhovské přehrady a během té sezóny, necelé, protože se začalo zhruba asi v jedné třetině sezóny, tak jsme jenom tady tímhletím nazbírali asi 35 tun biomasy z Vranovské přehrady ve dvou lokalitách, kde se to jenom testovalo. Tohle to bylo připraveno, nebylo potřeba to využít. Projekt byl hodnocen dvěma hlavními kritérii. Jednak to bylo snížení množství sinic v sedimentech minimálně o 50% a zvýšení koncentrace kyslíku 1 metr nad dnem na ty 2 mg. Když se podíváte tady, tak do roku 2008 jsou tady hodnoty množství buněk v sedimentu v profilu hráz na hodnotách, je to tam počet sinic v mililitru sedimentu, hodnota 40, potom od roku 2009, 10, 11, 12 je to dramaticky sníženo, že to byl jeden z těch parametrů. A tady potom je ten kyslík vidět v té levé tabulce. Pardon. Stalo se něco? Ne. V levé tabulce je průběh rozpuštěného kyslíku v vodním sloupci od roku 2003 do roku 2008. A vidíte tu klasickou křivku, kdy vlastně přes tu skočnou vrstvu se potom dostáváme zhruba od 10 metrů hloubky až k tomu dnu na nulové hodnoty, když to vidíte potom v těch dalších letech, kdy je tady rok 10, 11 a 12, kdy se v podstatě dostáváme vždycky až nad to dno, zhruba na úroveň těch 2 mg, které jsou tady vyznačeny tou svislou čárkou v těch grafech. Já jsem si potom ještě připravil, a to jsou měřené hodnoty, které probíhaly a jsou vzaty z toho monitoringu, který byl součástí toho projektu. Já jsem si pak ještě vzal graf teplot, zase v levém kvadrantu máte průběh teplot rok 2003-2008, kde vidíte, jak nahoře je zhruba teplota 24 a stabilně u dna je někde mezi 12 až 14, 15 stupni. Když se podíváte potom na roky 2010, 11, 12, kdy probíhal projekt, tak vidíte, že i ta teplota se začala srovnávat, což jsme brali jako jeden z kontrolních údajů, jestli se nám zdařilo promíchat ten vodní sloupec od 0 až do těch 16 metrů. Protože kolem toho vznikala velká diskuze, která tvrdila na jedné straně ze strany kritiku, že to není možné promíchat, že my to tam nedostaneme, tak my jsme potom provedli ještě takové detailní měření, bylo to součástí diplomové práce, kdy od 25. 4. dubna do 21. května se sledoval celý vodní sloupec od 0 až asi do těch 16 metrů pomocí čidel.
Bylo to asi jedno za minutu, měřením jsme to vyhodnocovali. Já jsem si to dovolil potom převést do takové zkrácené animace, kdy ta modrá část čára, to byla vlastně na začátku, a teď, jak se postupně oteplovalo, protože my jsme potom 1. května jsme začali spouštět ty věže, tak vidíte, že ta teplota nahoře jak stoupá a posunuje se postupně doprava, tak vlastně nedochází k tomu, že by ta křivka potom zůstala zhruba nějak taková, že do těch asi 24 vidíte, že vlastně ta křivka se po nějaké době začne posunovat stále dál a dál a ta teplota začne prostě běžet téměř v některých okamžicích, takže tam byl rozdíl 1 až 3 stupňů té vrchní vrstvy až po tu spodní. Ta modrá, to byl ten začátek, a černá je noc a červená nebo tady hnědá je potom den. Já mezi tím, co to bude běžet, tak jenom řeknu 2 takové úvahy. Tvrdilo se, že to není koncepční, že by se napřed mělo dělat něco v tom povodí a pak teprve potom bychom měli řešit tu brněnskou přehradu, tedy napřed ty příčiny a poté ty důsledky. My jsme dostali jako za úkol prostě zabránit masovému rozvoji sinic a myslím si, že se nám to povedlo, že ta brněnská přehrada ožila a je to myslím 5. rok, kdy se ty sezóny před rokem 2008 a dále nedají srovnat s tím, jak ta sezóna je v dnešní době. Druhá taková úvaha je, že přece není možné, aby se toto dělalo pořád každý rok, aby tam ty věže byly a aby se tam srážel fosfor. Ta nasávací oblast je kolem 400 000 obyvatel a provozní náklady na tu sezónu se dají porovnat s provozními náklady nebo s obratem vybraného stočného pro obec 3 až 5 tisíc ekvivalentních obyvatel. Nikdo se nad tím nepozastavuje, že projde přes čistírnu 5 tisíc ekvivalentních obyvatel určitý miliony korun. Ty provozní náklady se tady pohybují kolem 7 milionů korun za rok. V podstatě se dá říct zase z druhé strany, že pokud se sráží fosfor v čistírnách, tak se tomu nikdo nediví, když ho srážíme tady, tak je jako takové pozdvižení. Takže investiční náklady celé akce, včetně 2 let provozu, dělali něco přes 90 milionů korun a provozní náklady na rok jsou kolem těch 7 milionů korun. Já to teď zkusím posunout, jestli to půjde. U mého počítače to bylo prolítnuto za 30 minut. Tady tohleto, tak se omlouvám, že to trvá dlouho. Konec. Tady je potom graf rozpuštěného fosforu. Vidíte, že na přítoku je to ta modrá čára, jak to srážíme dolů, podle toho, jaká je to lokalita, čili to byl ten ukazatel srážení fosforu. Na závěr, jak destratifikace s aerací, tak srážení fosforu jsou významné aktivity. Je důležitý provádět kvalitní monitoring, aby bylo jasně čitelné, čeho se dosáhlo a samozřejmě optimalizovat tu funkčnost včasným spuštěním aerace i to srážení. Musí se začít s tím mícháním v tu dobu, než se to rozvrství, než se to prohřeje. Potom začnete pozdě, tak to doháníte, musíte začít toho 1. května zhruba, pak to roztočíte, pak to prostě jde dál. To je všechno. Děkuji za pozornost. Jestli jsou dotazy. Děkuji. Já bych ještě nechala promluvit pana profesora Maršálka, který tiše stojí za všemi tady těmito opatřeními, protože myslím si, že to má tělo a hlavu a tak. Tady že duchovní otec je pan profesor Maršálek a já si myslím, že ta 20 na Brňáka na ty opatření není tak moc, jako bývalý Brňák, který se zabýval za studia plaváním přes přehradu z jedné strany na druhou. Jsem byla hrozně smutná z té situace, když na tom byla 10-centimetrová vrstva nebo 3-centimetrová vrstva vodního květu prakticky po celé přehradě.
tak si myslím, že to, co se podařilo, je zázrak. A ukazovala jsem vám to na jednom obrázku tam, že měla jsem loni fotografie z Veveří a to už zase vypadá jako normální nádrž. A myslím si, že se to dá docílit víceméně všude, že považuji za takový alibismus, když obec, která provozuje rybník, řekne, že na to nemá. Myslím si, že je to nesmysl. Že vůči lidem a vůči jejich zdraví by měla být povinnost provozovatelů jakékoliv nebo majitelů jakékoliv plochy do toho ty investice vložit. Pan profesor Maša. Dobré odpoledne přeji. Já teda rychlou takovou reakci na to. Já sice, ano, vymýšleli jsme to, ale já rozhodně nejsem přítel toho, aby to běželo další 10 roků v tomto smyslu. Tak to rozhodně nebylo myšleno a rozhodně opatření povodí nad nádrží, která byla plánovaná, je hluboká tragédie, že se nedějí. Ale to je za jiných podmínek. Já se pokusím svůj příspěvek v určitým způsobem zkrátit, protože to, co jsem považoval za přidanou hodnotu tohoto semináře měla být právě ta diskuze, která ovšem díky tomu, jak si natahovali příspěvky, je bude minimální. Můj příspěvek v podstatě má být shrnující to, co se udalo za posledních 5 roků v oblasti sinicových toxinů z kongresu Mezinárodní asociace pro vodu, který byl před několika týdny v Virginii v Spojených státech. Oblasti, kterými se pokusíme rychle zhrnout, které si týkaly se ekologie smic, sinicových toxinů, metody pro monitoring a biomasy sinicových toxinů, metody omezení masového rozvoje smic a souvislosti ekologického managementu a mezinárodních aktivit. Bylo to takový family size meeting kolem 120 lidí na místě, kde se natáčel známý film Hříšný tanec v krásném prostředí v horách, nedaleko vodárenské nádrže, která je prokysličována, čili není tam aerace, ale oxygenace u hráze. Je tato velikost meetingu daleko produktivnější než kongresy o 2000 lidích, takže to bylo velice produktivní. V rámci ekologie si nic, co je z nového, je opravdu celá ta skupina začínala vnímána daleko více pozitivně, protože sinice jako extremofilové, které přežívají na Antarktidě, na Arktidě, na pouštích, savanách, v ropných polích, v toxických odpadech, začínají být studovány jako někdo, kdo může být model pro přežívání v extrémních podmínkách a izolujeme z nich geny odolnosti voči suchu, stresu, toxickým látkám a podobně. To, co je další velká oblast ekologie, jsou kajromony. Asi víte, co jsou feromony u hmyzu. Kajromony jsou komunikační metabolity mikroorganismů a sinice si s nimi velmi intenzivně povídají. A to nejenom mezi sebou, ale například se zooplanktonem. Takže to je obrovská oblast, kde díky rozvoje analytické techniky vidíme něco, čím můžeme lépe začít chápat dynamiku populací, společenstev sinic, zooplanktonu, fitoplanktonu, střídání se, máme morfotypy, genotypy a chemotypy, čili to, jak obsahují různé populace množství toxinů, jak se střídá toxická populace s ní za ještě toxičnější populaci a podobně. A mají proto důvody a je to velice zajímavé a to rozhodně je dobrá oblast prakticky použitelná. V oblasti toxinů metabolitu sinic, tak kromě klasických toxinů sinic, které tady zazněly v té první přednášce, my tvrdíme, že to jsou ty, které byly známy před rokem 2000, jsou ty neurohepato, nefrokardio, imunogenotoxiny a tak dále, tak je velký rozvoj právě těch nových typů biologicky aktivních látek, vitamíny, hormony, enzymy, antibiotika, pachy, pachutě a celá řada biologicky aktivních látek, kde bych vypíchnul především například estrogenní aktivita ze sinic. To není jenom, že to lidé produkují z nějakých hormonálních antikoncepčních a tak dále. Sinice dovedou udělat obrovskou biomasu na přehradě a naprodukovat nejenom estrogeny, ale také androgeny a také antiandrogenní látky. Zatím se s tím málo pracuje, je to velice zajímavé.
retinoidní aktivita silnic, tumor promoting factors, imunomodulace, imunosupresivita, imunotoxicita, negenotoxická mutageneze, něco, co zatím nebylo vůbec, ale silnice právě produkují látky, které toto dovedou. Neurodegradace systému nervového. Siderofory, látky, které silnice dovedou získávat živiny z forem pro řasy nebo vyšší rostliny naprosto nedostupných. Oni si dovedou vyštípat fosfor, železo z látek, které ostatní rostliny tam nepřežijí. To je princip toho extremofilismu. To jsou ty šikulky, které to opravdu dávají ve glukánech a podobně. Takže toto jsou signální komunikační metabolity. To je velice důležité pro pochopení biotických interakcí, takže nevnímáme, že ty slince jsou jenom ty ošklivky jedovaté, co plývají jedovatou slinu, a začínáme je využívat například pro izolaci perspektivních biofarmak nebo biopesticidů. A začíná se toho i využívat. Oblastní monitoringu, tak to je rozhodně ta nejsložitější oblast, kde nejvíce projektů a publikací pro účinný řízení kvality vody je to asi velmi dokonce bych řekl nejdůležitější, ale je tam nejvíce protichutných informací. Proč? No protože vodní květy silnic se bavíme, že jsou v různých škálách velikostí. Mnohdy sčítáme slony a zajíce 1 plus 1 v biomase. Podívejte se na velikosti buněk slinice a nějaké rozsívky. Ta škála je tam úplně jiná. V prostoru, slinice ráno je u hladiny a během dne třikrát si jde dolů loknout živin, navrch zase na slunce a hodila dvakrát, třikrát. V prostoru, přátelé, teď se nakoncentrují tisíckrát u hladiny, zafouká vítr a je to ve vodním sloupci do hloubky 5 metrů a odpoledne je to tamhle v té zátoce. Jak chceme dělat monitoring? Jak se chceme tvářit, že to děláme perfektně? Toto je ten důležitý problém, který samozřejmě ještě závisí s tím, že já to můžu monitorovat tady a teď, můžu se bavit, jestli dělám sezónní monitoring nebo srovnám meziroční data, z jakého momentu, nebo dokonce jestli po dekádách. Byly tam krásné příspěvky, že máme periody, sluneční periody, El Niño periody a tak dále. A toto se ukazuje, že potom srovnávat vodní květy silnic je extrémně tenký led. A to se bavíme i třeba o prostorovém srovnání. Máme vertikální migraci, horizontální migraci. Bavíme se o srovnávání regionální, kontinentální. To je něco, co ten problém monitoringu dělá velmi složitý. Právě proto například EAVAC švýcarský pracuje na technologiích kontinuálního monitoringu a nejsou jediní. To si představte, že vevnitř je v podstatě takový multiparametrický sondy plus celá řada dalších datalogů, včetně toho, že se přijede s pojízdným floucitometrem na kvantifikaci silnic a jejich taxonomické distribuce. To nás samozřejmě velice těší, protože my jsme toto dělali před 5-7 lety na brněnské přítoce, například na přítocích byly AODA online monitoringy v kombinaci právě s takovými multiparametrickými sondama, kde se měří řasy, sinice, hydrochemie a získávají se tím celkem zajímavá data. Samozřejmě, protože například zjistíte, že tady najednou někde takhle v noci vždycky vyběhne nějaký pík a ten pík, co to děláme? Můžete to v noci naběhne pík, který tam najednou zase přes den není. Tak my jsme se začali dívat, co to je. Bylo to vždycky kolem půlnoci a to, když zjistíte, že to potom není, tak naštěstí to bylo v létě, kdy svítá brzy ráno, tak jsme se tam rozjeli podívat. A takový pík potom znamenal to, že vlastně to bylo vypouštění styrenského kalu přímo z čovky a takhle to vypadalo ráno, když se rozednívalo. Takže díky online monitoringu můžeme zjistit velice zajímavé výsledky. Kromě toho, že monitorujeme online biomasu, což je strašně důležité, protože když děláte takový monitoring třeba jednou za 14 dní,
A ty online systémy vám ukáží, že za tu dobu se tam vymění 2-3 populace sinic. Takže my to vlastně skáčeme se zavřenýma očima a tváříme se, že jsme schopni to interpretovat. To je na tom to, co je vlastně ten hlavní posun ve světě, že se ukazuje, že ten spen, ta častost toho monitoringu je strašně důležitý. Kdo si to dovolí interpretovat v měsíčních intervalech, tak je fakt teda ale hustej. Kromě biomasy si nic, se vyvíjí metodiky pro vzorkování toxinů, nebo chcete-li biologicky aktivních látek produkovaných sinicemi, kde se více prosazuje právě pasivní vzorkování, který už před 10 lety máme první autorskou ochranu, pasivní vzorkovač na toxiny sinic, ale na dalším pracovišti se vyvíjí další a další pro farmaka, pesticidy, estrogenitu a tak dále. To, aby jsme nebyli jenom sinicocentričtí, tak to rozhodně pro, obecně pro kvalitu povrchových vod je velice důležité a tam rozhodně má smysl také napřít cíli. Pokud jde o trendy omezování masivného rozvoje sinic, tak tam to je nepřebrané množství metod. Ten trend je rozhodovat cíleně a lokálně. Z přehledu metod fyzikálních, mechanických, tam bylo tak dobře 15 přednášek na oxygenace, aerace, destratifikace. Je to trend, který se velice ve světě začíná rozvíjet jako nechemická metoda omezování masivého rozvoje sinic, která má dobrý limnologický a teoretický background. Chemické metody tam hodně jdou do popředí, nanomateriály a tzv. Green chemistry, třeba šestimocné železo, které je vysoce oxidační a zreaguje na normální třímocný železo, čili koagulant, včetně biologických metod. To, co je trend jasně, je, že musíme využívat znalosti aut, ekologie dominant, a dominantní trend v tomto je vyhladově, čili určit dominantní živiny. To, co řekl doktor Duras, jednoznačně souhlasím, že v našich podmínkách je to fosfor. Ale ve světě je smysluplné hledat. V tropických nádržích velmi často dusíky limitující, v mořích velmi často železo. Když budeme mít čas na diskuzi, tak si můžeme říct o jednom zacházeném experimentu, který díky satelitnímu sledování se... šílený, ale prokázali, že opravdu železo bylo v mořích limitujícím prvkem. U nás je to rozhodně fosfor, rozhodně. A to je ten fenomén, který má smysl rozebírat. Podívejte se, křivka spotřeby fosforu rostla a rostla. Samozřejmě tím rostla i naše populace. To, jak to půjde dál, se projektují různé tyto a rozhodně se ví, že je to fosilie. Že bude vytěžena během řádově několika desítek let. A to je ten problém. My musíme přistoupit k eutrofizaci, nebo chcete-li znečištění povrchových vod živinami, pozitivním způsobem. Nejen zakazováním, ale ukazováním. A to bych rád, abyste si třeba z dnešního semináře odnesli, najít pozitivní motivaci odstraňování fosforu, odstraňování a recyklování fosforu. Protože to je to, co do budoucna je pro tuto naši lidskou populaci na této planetě jediná možná cesta. Jestliže nebudeme schopni recyklovat fosfor, tak nebude ten rozvoj, co se vám ukazoval na předchozích grafech. Proto vznikly v posledních letech neskutečné množství iniciativ. Kromě evropské Sustainable Phosphorus Platform je Sustainable Phosphorus iniciativa, která je mezikontinentální, stejně jako je Global TREPS, což je mezidisciplinární proces pro Sustainable Phosphorus Management, kde jsou do toho zapojení nejenom lidé, jako jsme my kolem přírodních povrchových vod, ale je to především iniciativa průmysl, ti, co využívají, ti, co těží a ti, co jsou schopni ten fosfor přepracovávat, recyklovat. To, co je velká skupina, s kterou spolupracujeme, je Global Phosphorus Research Initiative, kde jsou velmi aktivní Australani, Kanaďani, Američani, samozřejmě také Evropani. A to je něco, kam má smysl napřít sílu, protože odstraňovat fosfor z zdroje a recyklovat ho, nebo odstraňovat fosfor tam, kde je ho dost, například rybniční sedimenty, má smysl a má smysl opravdu jít tímto směrem. Metod máme nemálo, ať už jsou to fyzikální, chemické, biologické a tvářit se, že to nebude možné. No, tuto volbu nemáme, přátelé.
To je naprosto jednoznačné. Když ten fosfor nebude recyklován, za 45-50 roku prostě nebude vytěžen. A když si vezmete, a to nechci držovat, tak světové zdroje fosfátu jsou v Maroku. 65% ložiska koupila Čína pro své potřeby a investovala tam infrastrukturu. Takže tak, jak se bavilo v 70. letech o nuclear safety, tak United Nations se aktuálně baví o phosphorus safety. Jo, to prostě je něco, co může vytvořit velké tlaky, takže prostě fosfor je jednoznačně žádaný. A ty naše aktivity musí být směřovány, jestliže se bavíme o trvale udržitelným rozvoji, tak rozhodně musíme směřovat dvou základním cílům, a to je ochrana životního prostředí, čím prevence rozvoje a přehnojování vodních nádrží, a samozřejmě zajištění potravy, protože to ta populace musí zpětně dostat. Ten fosfor prostě nepatří do vody, fosfor patří do půdy. A to je vlastně to, čím bych to rád uzavřel, že vlastně začalo období velice pozitivní, kdy se ke slovu budou dostávat více a více se dostávají věci. Společně s tvůrci legislativy. Podnikatelé, kteří používají a potřebují ten fosfor, a různé komunity, vlády, které pro recyklaci fosforu jsou fakt výzvou. A to je to, co teď prožíváme. My už 7 letem děláme projekty kolem recyklace fosforu a máme několik nadnárodních aktivit a iniciativ v tomto směru. Připravuje se i národní platforma na recyklaci fosforu, kde jsou zapojení lidi od Fosfy Poštorné přes zemědělců, přes lidi, kteří se tímto zabývají, až po některé nevládní iniciativy, a to si myslím, že je smysluplné. Velice aktivní je takováto národní iniciativa například ve Vlámsku, kde ve Vlámsku existují ty váterschachty, ty vodní rady po staletí, a tam to rozhodně žije velmi dobře. Čili z tohoto pohledu bych byl optimistický, protože my jsme se doposud tady bavili o tom, že různí ošklíváci znečišťují vodu fosforem, možná se dožijeme toho, jak bych se toho rád dožil, že ten fosfor bude tak vzácnou surovinou, že každý bude vděčný za to, že může mít tu vodu, z které to okamžitě odtěží, a bude to dobře obchodovatelná komunita. Byťme optimisti, si ní se necháme vyhladovět a doufám, že u toho nevyhladovíme my. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu profesorovi za správně vizionářské uzavření tohoto semináře. Myslím si, že to bylo potřeba z hlediska trvalé udržitelnosti, a přece jenom nám nějaký čas na tu diskuzi zbyl, takže do toho, prosím. Já nevím, jestli mám vyzvat přednášející, aby se tu posedali, ale myslím si, že já jsem vám tady dala jména, abyste věděli, na koho se můžete obracet, a prosím. Já bych si dovolil dotaz na kolegu Potužáka. Jak mi to uniklo, proč ten Rožmberg vlastně tak špatně funguje? No, tam je velká zátěž v sedimentu. Jo, to vlastně historicky, dejme tomu 60. 70. let, takže byla vlastně největší intenzifikace vlastně chovu těch prasat vlastně na tom břehu, kde vlastně jste měl zástav, čítají několika desítek tisíc vlastně kusů, ty odpadní vody vlastně z toho šly přímo nečištěný do toho Rožmberka. No a usazovali se v tom sedimentu, a teďka vlastně, když máte výrazně snížený vlastně ten vstup z toho povodí, protože ten areál neběží, nebo už vlastně zkrachoval, dá se říct, čistírna se taky podařila nějakým způsobem vylepšit, tak celkově výrazným způsobem vlastně se zlepšila kvalita vody ve vztahu vlastně k přísunu živin. No ale ten sediment samozřejmě, je tam rovnováha určitá, že jo, v tom systému pracuje všá rovnováha, takže když vyčistíte vodu, tak naopak vlastně vám to začne pouštět sediment, takže prakticky zaznamenáváte stejný vlastně hodnoty, které jste zaznamenávali, já nevím, před 10 lety. A nemá tam vliv třeba to rybářské hospodaření, že ty kapříci ten sediment rozrejvají to je ale na jednu stranu jakoby trošku jako i žádoucí, no, protože máte systém vlastně třeba toho buzického rybníka,
kde vlastně ta obsádka je cíleně nastavená trošku jakoby vejš, že tam ta těžší obsádka, a když máte dostatek kyslíku, že jo, tak ten kapr jde do toho dna, rozlívá to dno, mineralizuje ten sediment a vlastně nějakým způsobem ty živiny točí. Takže tam jakoby vlastně potom nemusí docházet takovým ten problémům, že jo, vy nemáte žádný kyslík u dna, může se vám uvolňovat fosfor ze sedimentu za určitých podmínek, takže ono, ty rybáři v tomhle případě opravdu ten vstup je pořád dost jakoby velký, jo, ve srovnání s tím, co tam dají ty rybáři. Na tom rybníce se organicky nehnojí, jo, takže tam není žádná aplikace hnojiv, je tam ta obsádka jenom přikrmována vlastně obilovinama. Ten rybník je sám o sobě pro rybáře je veliký, jo, to je jedna věc, ale pro ty produční rybáře není zas tak moc zajímavý, protože ta produkce je tam výrazně nižší než na ostatních jakoby rybnících. Rybník je hodně průtočný, což samozřejmě nepřispívá k tomu, aby se tam nějakým způsobem vytvořila dostatečná zásoba dodržovatelného zooplanktonu, jo, takže ty problémy tam samozřejmě mají. Takže je to spíš taková mediální záležitost, jsou tam obrovský výlovy, kde máte prostě 30 tisíc lidí za víkend a jako ta celková produkce prostě pro ty rybáře tam není v zásadě moc zajímavá. Jo? Nebo zajímavá je samozřejmě to plochou toho rybníka, ale v kontextu té průměrné produkce, kterou oni z toho mají, není je vysoce podprůměrná. Takže tady se opravdu ukazuje to, že ten hlavní zdroj jsou ty historické zásoby sedimentu. Samozřejmě dochází tam k nějakým těm věcem ohledně odlehčení, ale ty ve vztahu k tomu, co tam v tom rybníce už je, jsou neplatný, ale jsou méně. Že vlastně vzhledem k té rozdílné historii se dost těžko může Rožmberg třeba s tím buzeckým rybníkem srovnávat. Určitě jo, ale teďka máme případ, že ten buzický rybník, dejme tomu v roce 2018, vyprší vlastně vodoprávní povolení s nakládáním s odpadníma vodama čistírně a je v přípravě budování nové čistírny, která bude mít už srážení fosforu, pravděpodobně se s tím sveze nějaká ta hydraulická síť toho odlehčení a zřejmě teda ty odpadní vody už nebudou zarostěny do rybníka, ale do vlastně Lomnice, do řeky Lomnice, která teče vedle, nebo je to vlastně obtéká tento rybník. Takže pak vlastně můžeme být vystaveni stejnému problému, že vlastně ten rybník bude mít významnou zásobu živin v sedimentu, která se teďka díky tomu, že je tam i poměrně významný přísun živin, zas tak neprojevuje, protože máte furt poměrně dost živin v té vodě, takže tam ta bilance, dá se říct, vyrovnaná v tomhle, ty ryby tam tomu nějak trošku napomáhají tomu, že se ty živiny točí, ale v zásadě se dostanete do podobné situace, že i když vyčistíte ten přítok, tak ten rybník bude mít tu paměť a furt vám ty živiny bude dotovat z toho dna. No, takže děkuju za příspěvek do diskuze. Rožmberg asi bude náš národní fosforový poklad. Prosím, další dotazy. Teda nevím, jestli máme z tohoto setkání nějaký zevšeobecnitelný závěr, nebo k něčemu takovému, jestli směřujeme. Když jsem viděl společnost pro trvalý udržitelný život, tak jsem si vzpomněl na knihu Luboška Nátra, tedy pana profesora Karlovy univerzity, Rozvoj trvalé neudržitelný, knihu, kterou napsal. To, co je pro mě trvalé neudržitelné, je jednoznačně přístup Apačů. Tedy nemyslím indiánského kmene, ale Apači, to je zkrátka asociace prádele na čistíren. To je něco, co, nevím, proč, jestli se směrete, to jsou opravdu ty profesionální organizace, které mají naprosto profesionální lobbying a které si vyjednají výjimky tohoto typu, kde se budou tvářit, že ten fosfor z té profesionální čistírny je úplně jiný hodný fosfor, který si nic nevidí. No sakramentsky ho vidí a samozřejmě, že to není jenom problém České republiky. Jo? Určitě víte, že oni pořádají konference, tam jak bude konference vodní nádrže, tak pár dní poté právě Apači tam mají interklír, a Interclean je mezinárodní konference právě pro čištění prádla. Ta asociace s čištěným prádlem má svoje odborné komise, například komise pro průmyslové prání má 11 členů a prostě to jsou pravděpodobně organizace, které v rámci třeba připravené fosforové platformy se snažíme nějakým způsobem komunikovat. A to jsou pravděpodobně ti naši hlavní partneři, kteří jsou vlastně z té průmyslové sféry. Jo? My se můžeme u odborné stránce opravdu zabývat detaily a podrobnostmi, ale stejně se nakonec shodneme, že jestliže nevyhladovíme, tak budou
chrostat blahem a budou tam prostě růst a budou tvořit masový rozvoj. To znamená, nové a nové zatěžování by mělo být pro nás rozhodně trvale neudržitelné. Jak k tomuto nějaký, prostě bude z tohoto semináře si dělat nějaký závěr, nebo mít nějaký k tomuto doporučení, nebo... No, Společnost pro trvalý udržitelný život vydává stanoviska. Takže jedna z možností je stanovisko, které se zašle, tady čelní představitelé stuže rozhodnou, zasílá se na vládu, zasílá se na ministerstva, zasíláme, jsme státem uznaní kverulanti, takže zasíláme stanoviska ke všem možným aktuálním problémům a někdy to dokonce vedou i částečně vážně. Takže pan doktor Blouhý nebo kolegové z čelní reprezentanti stuže a já se za to rozhodně přimlouval, rozhodně jsem připraven pomoct s nějakou formulací a s nějakými konkrétními kroky. Protože tam si myslím, že v současné době máme koleno nejbolavější. Poprosím odpověď z kruhu reakcí exekutivních, služácky. A to zní hrozně znešeně, tady Anička Polášková říká, ale já si myslím, že bychom se opravdu mohli pokusit v tomto smyslu právě upozornit na jaksi ten problém, že tady teda jaksi v tom hypermarketu opravdu vlastně ty prací prostředky teda jsou bez fosforu, anebo někdo tady pere vločkovým mídlem, ale potom jsou tady tahleta významná zátěž, což je právě podobné třeba jako u aut. Dneska klesáme, já nevím, až nějaký vlastně parametry a potom máme vodní motory, kde vůbec prostě tyhle ty, nebo i ty zemědělský stroje, kde tyhle parametry sledované nejsou. Tak tadyhle právě si myslím, že to uniká, zkusíme něco nemoc dlouhého, ale takového připravit a budeme velmi rádi za pomoc, protože odborník hrozně v to nejsem. Já bych jenom poprosila přednášející a přispěvatele a návštěvníky a vůbec všechny, kteří se touto problematikou zabývají. Dostali jste pozvánky, máte adresy, napište, pokud nám napíšete nějaký podnět, tak my se ho pokusíme zpracovat. Já bych ještě, že výbor pro krajinu, vodu a biodiverzitu při Radě vlády pro udržitelný rozvoj má tohleto téma tam taky, takže rádi to dotlačíme i někam dál. Jinak já jsem měl potom takovou spíš jako do diskuze. V 80. letech jsme měřili vlastně kolik je fosforu, což bylo velmi těžký, protože fosfor je vlastně, to si málo kdo uvědomuje, stopový prvek v těch vodách. Jo. Tam je to vlastně v mikrogramech na litr je přirozený pozadí ve vodách. Když je třeba lesní povodí, tak tam byly 2, 3, 4 mikrogramy fosforu na litr reaktivního, který byl vlastně k dispozici organismu. Co se týče dusíku, tak tam je to 3 řády víc, tam je to miligramy, desítky miligramů a podobně. Proto se to, pak se to už vlastně míchají hrušky jabka a proto je vlastně fosfor limitní v našich podmínkách, protože je stopový prvek a najednou je všude předávková, výrazné předávková. Zjistili jsme taky, že samozřejmě to lesní povodí i nějaký louky čistý, tak to pozadí bylo pár mikrogramů. Jakmile tam přišla do toho meliorace a pole, tak to stouplo asi tak na 3-4 násobek, ale pořád se to drželo v řádu, protože fosfor relativně rychle se váže na oxidy, hydroxidy, oxohydroxidy železa, oxohydroxidy hliníku a poprecipituje s ním a tvoří vlastně pro rostliny už hůře dosažitelný, zase není tak reaktivní snadno, třeba jako by pro řasy. My jsme tehdy testovali i tu přijatelnost pro řasy. Možná si nic ho umí vydolovat z těch oxohydroxidů železa nebo hliníku. To by bylo zajímavé potom i další zkoumání.
Ale jakmile tam přišla potom do povodí obec, tohle to se zkoumalo na přítocích vlastně přehradní nádrže Želivka, tak to stouplo, kde byla i živočišná výroba, najednou o řád až o dva řády, ta koncentrace. Ono záleželo hodně také, v jakém je stavu. Ty prací prášky mají obrovskou nevýhodu, jsou nebezpečný v tom, že ten fosfor je tam, vlastně to jsou to polyfosfáty, které se dlouho drží vlastně rozpustným živočichům, vodním řasám, rostlinám, vlastně snadno dostupný, kdežto, když je to takový ten přirozený fosfor, co vzniká rozkladem v apatitu v horninách, nebo i z těch fosfátů, jakoby anorganických, tak ten relativně rychle se nějak jakoby váže na ty hydroxidy, oxidy železa a hliníku. Navrhovali jsme mnohokrát při různých příležitostech, aby to povodí, kde jsou vodní nádrže pro jímání vody, tam v podstatě vůbec nepustí do obchodu za výrobky, které tohle to obsahují. Oni zase, ty jiný nejsou o to je dražší, ten rozdíl není zase nějak zásadní. Někde se podařila jakási dohoda dobrovolná, ale nějak celkově to nefunguje. Je pravda, že stát promarnil příležitost v podstatě nepouštět ten fosfor někam pryč. Takže to, co je důležité, je vidět, že ten fosfor je vlastně stopový prvek a najednou je všude prostě o několik řádů, o tři řády víc. Tam, když jsou údaje v miligramech, tak to samozřejmě pro dusík, ale fosfor by se měl vždycky ty škály pohybovat v mikrogramech. Tam, co byly ty koncentrace, jsem si všiml, tak to byly asi celkovýho fosforu, kdy zřejmě se bere nejenom ten, co se dá jakoby rozpuštěný chytit snadno, ale zřejmě se vzal sediment, rozložil se sediment nebo filtrát a to pak udělá skoro nějaký miligramy, ale většinou rostlina není dostupný. Jinak jsem si pak ještě všiml, že ta problematika třeba v Norsku, tam slávka jedlá, člověk si myslí, že bude se třeba živit slávkou jedlou, vyloví si, nají se a jede dál, a ono to nejde, protože jsou zálivy, kde právě jsou synice, produkují toxiny a oni ty slávky v podstatě ty toxiny mají pak v sobě a pak jsou vlastně nejedlí, jsou toxický, což člověk taky netuší a mají na to někde službu hygienickou, norskou, fungující velmi aktivně, ale nevím, jak je to teď, už je to delší dobu. Jenom pár poznámek. Dobře, děkuji. Prosím ještě doktora Šutu. No, já bych to vrátil k tomu, co říkal pan profesor, co říkal taky pan doktor Duras, že si myslím, že se musí řešit příčina toho problému. A myslím, že demonstrace toho, kolik stojí různá opatření na odstraňování škod, v porovnání s tím, když se ukáže možnost řešení, tak myslím, že teď je trochu větší šance, protože ty sucha a ta situace, která je teď, tak přece jenom ty politici jsou k tomu citlivější. Ministr životního prostředí slibuje miliardy na vodu, takže si myslím, že nejen zkus, že bychom mohli zkusit i třeba přes platformu nevládních ekologických organizací jako zatlačit, že teď je čas, jako myslím si, že to bude těžký, ale že teď je relativně šance, že k problému vody, že by politici mohli poslouchat, protože jsou trochu vystrašení. Ale je potřeba teda, myslím, že jedním stanoviskem by mohl být první krok, ale myslím, že nějakým stanoviskem s tím, že se problém nevyřeší. Možná, že by stálo za to udělat třeba malou skupinku lidí a s tím může pomáhat jako jeden z jako hráčů, ale samozřejmě stuž to nevyřeší. To je to, co já navrhuji, že v rámci stuže nebo čehokoliv by měly vznikat skupiny orientované. Ne, jako já jsem ekolog a zajímá mě všechno a mluvím do všeho, ale spíš skupinky orientovaná, skupina orientovaná na vodu by udělala víc práce s hodnotnými stanovisky, než takové všeobecné filozofické úvahy. To je samozřejmě výborný napad. Výtečná věc je, že opatření proti suchu jsou zároveň opatřeními proti povodni. A zároveň jsou opatřeními proti úniku živin z krajiny
protože je tam i obnova malých vodních nádrží, čili umožňují recyklaci, umožňují samočištění, revitalizace, všechno, no, že to je, že to není jako chcete tohle, tak nebudete mít tamto. Přesně. Ale že je to v zásadě vlastně pozdravení poměru v krajině. A to je naprosto ideální, až to léčí všechno. Je to přesně tak, je to roku v roce zdržet vodu krajině, zdržet živiny v krajině. Tam by možná pomohla, kromě teda té platformy neziskové, ještě Akademie věd má teď strategii 21, v rámci této strategie máme taky pracovní skupinu, která se tímto bude čili spojit ty síly tímto směrem, je rozhodně něco, co má smysl. Zaprvé, a ještě tady zaznělo, že politici na ono i v rámci Evropské unie se spustila lavina tady tohoto. Takže kromě toho, že jsou projekty kolem fosforu, že jsou projekty kolem sucha, tak toto jde ruku v ruce. Já si myslím, že the right time to do something. Na to rozhodně chceme být k dispozici a pomoct, protože děláme to dlouho. Děkuji, já jsem tady tenhle ten seminář chtěla pořádat právě kvůli tomu, že člověk se po té krajině nemůže dnes ani podívat, aby nebylo smutno. Jenom jsem chtěl hrozně podpořit každou aktivitu. Sice vzniknou platformy, ale co jsem byl na jednání nějaké platformy, tam se natáhne ukrutné množství lidí, kteří tam jdou proto, aby fungovaly jako balvany. Hlavně, ať se nic nezmění, ale každý rok, když se to povede zdržovat dobré. A teď jako jo, a docela mi z toho bylo smutno, bylo to obrovská platforma, evropská, bylo tam spousta lidí, spousta projektů, když se podíváte na ty výsledky, tak si říkáte, ty to snad nemají lové v pořádku, ty potrachy utratili na naprostý krávoviny, které nemají vůbec smysl, jo, ale prostě běží to, ten se na tom přiživí a tak dále. Čili platformy jsou super, ale ty jednotlivé iniciativy a ty další podpůrné hlasy mají obrovský význam. Já bych tady jenom možná upřesnil, že ta platforma neziskovek nefunguje tak jako ty obří platformy v Evropské unii nebo průmyslové platformy. Je to spíš sdružení nevládek, jako je Stůž, který pravidelně se třeba s tím ministrem scházejí, pravidelně to ministerstvo s ním komunikuje, a máme tam spíš šanci získat spojence, protože těch nevládek ekologických jako není tak moc a ty lidi jsou tam většinou aktivní a spíš hledají ten problém řešení. A jenom bych podpořil to z Akademie věd. Akademie věd má komisi pro životní prostředí, řada členů Stuže je členy té komise, takže možná, že by to bylo téma pro pana doktora Šrama a tu jeho komisi pro životní prostředí. Tu taky vláda poslouchá přece jenom trochu jinak než jednu obyčejnou nevládku. Takže vidím jako další cesty, bude to vědět, prosím vás. Jsem potěšen z toho, že chcete vracet sedimenty zpátky do lesů a na pole, nicméně podle současného odpadového zákona se jedná o toxický odpad. No, ono se v tom trochu odrabátko těžké pohy taky. To není tak úplně pravda. Ono to tak úplně není, ale zároveň, jak jde všecko ze všim, tak já musím jakoby počítat, že ten sediment, doteď to bylo hnusný bárno a co do něj spadne v pohodě. A já musím počítat s tím, že to je surovina a tím pádem se k němu musím taky tak chovat. A jakože ho někdy budu používat, takže máme, já nevím, v tom, že je vybagrovaný bláto z rybníka, protože má moc stříbra, nebo ve vsi byly fotolaboratoře, když ještě běžel ten proces smlouvy a stříbru. Čili jo, vlastně choval jsem se k tomu jako hlupák. A celý přírodě, celý krajině jsme se tak chovali. A o tom je ta recyklace, kde si musí říct, že já ten sediment budu někdy potřebovat. Tak ho nemůžu zničit. Jo, je to, já vím, že to je toho spoustu, ale někde do toho kousnout musíme, jinak se chováme jako trdla a zánik té populace je celkem dohledný. Abych jenom upozornil na to, co tady pan doktor Bendl jako nabídl. A to je, že při té radě vlády pro udržitelný rozvoj, která vlastně je sice jenom poradní, ale přece jenom jí předseda a dokonce tam jako skutečně i předseda jako ministerský předseda, tak tam je ta jeden ten výbor, který se zabývá vlastně teda krajinou, vodou, biodiverzitou, pracovní skupina je přímo pro vodu, tam je tuším šéfem je pan doktor Dušek, který je jako naprosto spolehlivý člověk, odborník a všechno. A touhletou cestou, že by se to dalo jako poměrně si myslím zvládnout jako poměrně
poměrně rychle. Jo? Navíc je tam výhoda, že tajemníkem je pan doktor Bendl, který je sám geochemik, čili to rozumí, čili je jako přímá cesta, poměrně velmi jako rychlá cesta, jak tyhle ty věci dát i někam dál. Tak začneme tím, že nám všichni pošlete své názory, my z toho uděláme stanovisko, dáme to doktoru Bendlovi a ten uváží, co se s tím dá dělat dál, aby to fungovalo. Ne, to je tajemník, rozumíte, dobře. Ale tajemník ten vlastně tam má svoji určitou roli jako z toho úřadu vlády. Ale my máme členy, jak ze stuže, tak prostě z dalších nevládek a podobně, který přímo jsou...